Honem do něj, honem do něj. Tak vstaň, sakra, že? Honem do něj. Honem do něj. Kokouše. I pusu mu líže. Mini, běž za Kubou. Běž za Kubou. No, za Kubíkem běž. Co chceš? No jo. No jo. Tak pojď za ním. Pojď. Mála musíš, ne tak tahat, no jo. Jo, teď se o mě budete mlátit vy dva, nebo co? No, a co? Oni. Kde mali zrovna dělat tu stojku? Mhm. No, a kotrmelec uděláš za chvíli. Dívej, kam ti jdeš jít. Kam ti jdeš jít, co? Hráčky ti jde vyškubat. Jak mám z něho vžundu. Jež, běž za Kubou. No, ještě. Na hlavu stojku udělej. Jste dva trdlíni. Ty trapky školy. Hej, ty čuráš, že? Ty jeden. No.